Ve studiu Blesku dnes vítám Petra Klein Svobodu, scenáristu, režiséra a syna fenomenálního skladatele Karla Svobody. Ahoj Petře. Uzdrav Petře. My se dneska setkáváme kvůli filmu Šťastná léta, což je film, který si natočil. Je to film dokumentární, který mapuje život tvého tatínka a který půjde záhy po novém roce do kin. Je to tak? Je to tak, díky, že jsi mě sem pozval. Já jsem ten film měl už tu čest vidět, mě se hrozně líbil a byl bych rád, kdybychom si o něm mohli povídat. Jak by si ten film představil divákům, který chceš nalákat do kin? Tak já bych řekl jednoduše, že já když jsem vůbec o tom začal uvažovat, že ten film natočím, tak jsem si uvědomil, že nemám co pustit svým vlastním dětem. Protože samozřejmě padaly otázky, jaký byl děda Karel. Prostě moje děti nemají dědu Karla, neví, kdo to byl. Já jsem jim mohl pustit hudbu, mohl jsem jim vyprávět, ale neměl jsem jeden nějaký dokument nebo něco, kde bych jim ukázal, jaký bylo moje dětství, jaký byl děda a jaká byla babička, jaký byly vlastně ty příběhy za tou hudbou, kterou táta složil. A to mě vlastně hrozně mrzelo. A proto jsem to začal dělat, proto jsem začal točit ten dokument a proto jsem začal skládat dohromady staré archivy a udělal jsem rozhovory s tátovými přáteli a spolupracovníky, což v drtivé většině je jedno a to samé, protože to byl takový klan, taková parta, že tam jako hranice mezi soukromím a prací v podstatě byla smazaná. A myslím si, že se to podařilo díky tomu, že táta mi nechal spoustu archivního materiálu. Dneska se tomu říká archivní materiál, ale to prostě home video, jsou to pásky, kde teda táta točí hodně. A skrz to vlastně člověk může poznat, jaký on byl skutečně člověk, tak jak já si ho pamatuju. Jo? Pro mě to bylo úžasné, že jsem po těch vlastně více jak 10 letech, co táta odešel, tak jsem si mohl složit ty střípky dohromady a vlastně vyšlo z toho to, jak já si ho pamatuju. Jo? Ten mediální obraz tvýho tatínka samozřejmě kvůli způsobu, jakým odešel z tohohle světa, je za těch posledních 12 let hozený možná trošku někam jinam, než ty bys ho rád pamatoval. Je tohle třeba i jeden z důvodů, proč si takovýhle dokument udělal? To je zajímavé, že to říkáš, protože tak to skutečně je. Prostě on, samozřejmě teď viděno skrz tu tragédii, bychom se na to mohli dívat jinak, ale já si tátu pamatuju jako strašně srdečného, veselého chlapa, který prostě byl sama legrácka a samozřejmě, že měl i svoje tragické pózy a návaly hypochondrie, to samozřejmě bylo vždycky, ale byl prostě fantastický chlap, úžasný, bezvadný táta. No. Mrzí tě, že většině lidem v tuhle chvíli, kdy se řekne Karel Svoboda, tak vlastně první, co naskočí, je sebevražda? Jo, mrzí mě to, je to samozřejmě, to už nikdo neodčiní, že ten konec tátova života byl opravdu smutný, fakt hodně smutný. Ale už si myslím, že jsme tak daleko, nebo já jsem tak daleko, já nevím, jak lidi, ale já jsem tak daleko, že už si můžu říct tak dobře, prostě byla část života táty a nás jako rodiny, která byla smutná, ale teď už si říkám, že to bylo a teď se chci dívat na to krásné, co mi zůstalo z toho, včetně těch vzpomínek. Protože to je něco, co tě formuje, že když vyrůstáš, seš dítě, jaký jsou tvoje rodiče, co se děje kolem, to prostě je to, co tě nějakým způsobem uková a někdy už se prostě ty lidi nezmění. Já teda nevím, jak to máš ty, ale já často znám ty přátelé, který znám celý život, tak ještě se mi nestalo, že bych někoho potkal po 10 letech třeba, že by to byl jiný člověk. Jo? To se opravdu stává asi málo kdy. Takže... Snímek jde do kin, tuším, 16. ledna. 16. ledna je premiéra. 2020. To není ani kulatý výročí, ani tátových narozenin, ani tátově smrti. Nebylo by bývalo lepší to směrovat k nějakému výročí? On měl loni, vlastně, myslím, kulatý narozeniny by býval měl 80.
To se třeba nestihlo, nebo už jste v té době na tom pracoval? Máš pravdu, já se přiznám, že já jsem chtěl to udělat, tu premiéru 19. prosince, což jsme bohužel z technických důvodů nestihli, protože jsme míchali zvuk, se míchal docela dlouho, prostě bylo tam potřeba hodně času strávit ve zvukové hale. Na tom projektu, ten projekt koprodukuje Česká televize, takže my jsme v České televizi míchali, shodou okolností ten dokument míchá zvukař, který i míchal tátovu hudbu, prostě je to jeho kamarád a spolupracovník, jakýsi pan Zdeněk. A prostě se nám to protáhlo, protože té muziky je tam strašná spousta. Je tam spousta archivů a není to prostě úplně jednoduchý to dát všechno dohromady. Bylo to hodně času ve střižně a hodně času v postprodukci. Jak dlouho jsi na tom filmu celkově dělal? Víš, začalo to vlastně před rokem. Hmm. Já jsem udělal rozhovor tenkrát s Karlem Gottem právě, když jsem si řekl, že to odstartuju, že teda táta do roka dostane dárek k narozeninám, tak se to skutečně podařilo. Takže začali jsme s Karlem a teď vlastně uplynul rok a ten film je hotový. A shodou okolností 19. prosince aspoň bude schvalovací projekce v České televizi, takže aspoň tak, ten film bude hotový 19. prosince k tátovým narozeninám, ale diváci ho budou moct vidět až tedy v lednu. Měsíc později. Ano. I když se hlásili se nějaké multikina, že chtějí udělat nějakou předpremiéru na Silvestra, takže možná ještě, když to budou jeho fanoušci sledovat, tak třeba se podaří to vidět takovým způsobem. Ty jsi zmínil to množství hudby, která je v tom dokumentu obsažena, a já vím, že ty jsi i na Hit-Hitu vyzýval fanoušky, aby s tím pomohli finančně, protože ty práva na tu hudbu jsou neskutečně drahý, myslím na hudbu třeba zahraniční nebo tak. Jak tady to dopadlo? No, dopadlo to velmi dobře, protože já, když jsem to vyhlásil na tom Hit-Hitu, tak se mi ozvaly některé firmy, které tedy do toho vstoupily ještě partnersky do toho projektu, což je něco, co já samozřejmě potřebuju, protože jako postprodukovat film, i když mám koproducenta Českou televizi, tak stejně to stojí prostě hodně peněz, to všechno dát dohromady, vyplatit práva, postříhat, nabarvit. Prostě ten film je, není levná věc. Můžeme říct, jaký ten film měl rozpočet a jakou část třeba se podařilo vybrat na tom Hit-Hitu od těch fanoušků? No, na tom Hit-Hitu se nepodařilo vybrat skoro nic. Jo. To vlastně mě pomohl ten Hit-Hit k tomu, že vstoupila ve veřejný... Jako, že se to zmedializovalo. Se to zmedializovalo a že teda mě napřímo už potom kontaktovali ty firmy, což bylo fantastické. Já se teda upřímně jsem si nemyslel, že já bych byl schopný vybrat to po těch menších částkách, protože mám dlouhodobě asi nejhorší PR kampaň, jako jsem za posledních 10 let, si myslím, že jsem měl tak brutální vytvořenou mediální image, že asi jako nikdo mě nepovažuje za roztomilýho Péťu, kterýmu by chtěli posílat na film, jo. Ale naštěstí v těch firmách prostě byli lidi, kteří řekli ano, nám se to prostě líbí a chceme podpořit takovýhle film, aby vzniknul, tak... No a ten rozpočet, můžeme... Dobře to dopadne, rozpočet nebudu prozrazovat, to bych si nechal asi jako... Kdo všechno v tom dokumentu se objeví? Kdo jsou všechno ti zpovídaní, kteří na tátu vzpomínají? Jo, tak teďko, je to samozřejmě perfektní otázka zcela na místě. Já se akorát vždycky v tenhle ten moment si řeknu, teď někoho zapomenu. Jo. Prostě nemusíme vyjmenovat všechny, ať takže... mají diváci nějaké překvapení taky toho kina, ale takový ty výrazné jména. Já jsem samozřejmě strašně rád, že jsem prostě udělal rozhovor s tím Karlem Gottem, který je úžasný, prostě udělal si na to čas a to bylo moc hezký povídání. Samozřejmě potom jsem oslovil všechny lidi, kteří já si pamatuju, že chodili k nám do studia, měl jsem s nimi nějaký vztah, jsou součástí mýho dětství, jo. Ať už je to Helena Vondráčková, nebo Petra Janů, Karel Šíp, nebo třeba ale i lidi, kteří nejsou přímo zpěváci, mě zajímaly i názory textařů, anebo lidí od umění, jako je kostýmní výtvarník a malíř Teodor Pištěk, který bydlí od nás jenom pár kilometrů.
a vždycky bydlel, jo. Když jsme u těch skoro sousedů, tak samozřejmě Petr Janda, který sice tátovi žádnou píseň, teda aspoň doufám, nenaspíval, že nevím o tom, jo, možná na nějakém večírku akorát, ale byli celoživotní velmi blízcí přátelé. Mm. Takže takováhle je to prostě ta stará parta těch tátových kamarádů a spolupracovníků. Jsou to lidi, se kterými jsi byl v uplynulých letech v kontaktu, nebo si je oslovil třeba po nějaký další době, kdy jsi se s nima neviděl? A jak třeba reagovali na nabídku od tebe mluvit pro takovýhle účel? Víš, ono je to vlastně hrozně vtipný, protože to aspoň pro mě to bylo vtipný, jo, protože samozřejmě ty, když seš syn asi jakýkoliv dítě, jakýkoliv osobnosti, tak ho vnímáš hlavně jako prostě tátu. Zajímá tě úplně jiné věci, jako jestli si pojete péct buřty na zahradu a později prostě jestli tě pustí na večírek a neřešíš to, jakou skladbu složil v roce 68, dokud se bych řekl, že to absolutně nezajímá, protože prostě posloucháš MTV a vůbec to neřešíš. Jo. Takže i některý ty spolupracovníky já jsem znal velmi dobře, protože prostě v těch 80. 90. letech za náma jezdili do Jeván a prostě já jsem fakt je měl jako nějaký, jak bych řekl, prostě tetičky a strejdy, prostě byl jsem na ně zvyklý a fakt jako když slyším jejich hlas, tak přesně si dokážu vybavit nějaký večírky, které u nás probíhaly, protože tam já jsem byl jako tichý svědek samozřejmě. Ale teď jsem ztratil nit, hele. Jak co na tebe reagovali ty lidi, kteří si třeba, nevím, pár let neviděl? Jo, jak na mě reagovali, no takže samozřejmě to, k tomu jsem se chtěl dostat, že já třeba jsem prostě s Vaškem Neckářem jsem se bavil poprvé v životě a vykáme si. Protože prostě sice byli přátelé s tátou a spolupracovali v 60. letech, ale já jsem ho v životě neviděl. Jo, takže to byly jako srandovní věci. S Evou Pilarovou si taky vykám, jo? A nikdy jsme neměli kontakt, no, ale samozřejmě prostě, já nevím, Petra, Janu, Helena nebo Karel, tak ty znám dobře, protože prostě byli součást mýho dětství. A všichni samozřejmě reagovali bezvadně, prostě jako to byla taková automatika. Jo? Je někdo, kdo se třeba zdráhal, nebo kdo tam nechtěl vystoupit? Já jsem jeden host ze zdravotních důvodů nakonec nevystoupil, jo? Že jsme si spolu telefonovali a pořád jsme si slibovali, že se potkáme a nakonec prostě host měl jako lehký úraz a nemohl vystoupit. No. Tak to mě mrzelo samozřejmě. Můžeme říct, v okolo asi já právě nechci říkat, kdo to je, protože prostě nevím, no, tak se pak našto, že já jsem nepřišel ze zdravotních důvodů, jo. Tak to je, ale jako třeba bezvadnej byl Ringo, ten Franta Ringo Čech, jasný, který teda vystoupil, ten byl prostě, ten měl nějaký lehký problém, byl v nemocnici a už prostě dva dny potom dělal se mnou rozhovor, takže. Řekl někdo z těch respondentů něco, co tě vysloveně překvapilo? Nebo si tak jakoby tušil, kam ty rozhovory budou směřovat? Jo, tak třeba zrovna Karel, myslím si, že prásknul jeden takový docela zajímavý detail jako o vzniku hitu Lady Carnival, který mě tam opravdu rozesmál, který jsem netušil. Ale to nechci prozrazovat, protože to zase... No, jedna věc jako... je prozrazovat, něco jiného je nalákat, protože těch detailů v tom dokumentu přeci jenom je celá řada. Jo, ale myslím si, že jako o tom vzniku té písničky jsem slyšel mnoho, ale tohle to jsem teda opravdu nevěděl, takže ještě je tam jeden teda pro mě střípek do mozaiky, který tam opravdu přibyl, který jsem nevěděl. Jo. Tak pojďme nalákat, fajn, co, no. Pojďme nalákat. Já nevím, co ten mám lákat. No, pojďme říct třeba tady ten detail, protože říkám, v tom dokumentu jich je mnohem víc, ale něco, co si řekne Hergot, tak tenhle ten film chci vidět, když tam zazněj takovýhle pecky. Aha, rozumím. No tak... Pojďme říct ten střípek o té Lady Carnival. No dobře, tak dejme tomu, že při jejím vzniku byly použity některé stimulační látky. A už si musí podívat na dokument, aby viděli, který. Zní to tady úplně někde, možná až trošku zlověstně. Ne, vůbec to nemám. Myslím si, že to zrovna byla asi jako opravdu úžasný období pro ně, pro všechny. Myslím teďkom proto 60. Jako... léta dokážu si představit, jaký stimulační látky to asi mohly, asi to mohly být. Asi to nebyl jenom obyčejný alkohol. Pověz mi, ten dokument je pokrytej ohromným množstvím home videa, jak ty si řekl, že ti táta zanechal spoustu pásků. Ty
se s tím musel probírat, kolik třeba hodin takového materiálu soukromého je a je ti třeba líto, že se tam něco nevešlo, že si nepoužil nebo že si proto třeba nenašel místo? Mně jako materiálu mám třeba takových možná třeba 12 hodin, 15 hodin, jo. Tak samozřejmě jako dalo by se asi, protože táta si hodně rád točil náš dům v Ivanech. A protože vášnivě rekonstruoval a sadil stromy a opravdu to místo pro něj bylo, no, naši bydleli v Holečkově ulici, tam měli byt ve vrchním patře a potom se odstěhovali do Jevan a prostě pořád rekonstruovali. Jo? Tak je, čím díl tam byli, tím víc tam bylo domečků a více cestiček a více stromečků zasazených. A táta to pečlivě všechno dokumentoval na to video. Takže já bych asi mohl natočit i dokument, nebo vypustit dokument o tom, jak se rekonstruoval dům v Jevanech. Jo? Takže samozřejmě to jsou ty jako v uvozovkách plonkový záběry, kde samozřejmě jako se díváme, jak kvetou rododendrony a tak. Ale spíš mě mrzí, že vím, že mám jednu kazetu ještě někde zašantročenou, kde mě táta točí, když je nemocný. A já vejdu jako malý kluk a on drží tu kameru a ptá se mě, že jako lehce morbidní, ale hrozně vtipně, že se mě ptá, jako co budu dělat, až umře, protože umírá. Samozřejmě má jako chřipku, nic mu není, jo, prostě. A jako vyjevený dítko na něj koukám a to nemůžu najít, prostě ta kazeta někam mi zmizela. Ale to už měl můj táta, tenhle ten problém. No, já jsem ten dokument viděl a přišla mi tam lehce morbidní ještě jedna pasáž a to je pasáž, kdy je u táty na návštěvě někdy v 90. letech právě Teodor Pištěk, který si tam tak jakoby pozdychává, že by taky rád koupil nějakou nemovitost v okolí a táta mu na to odvětí, tady bude bono teprve, když se někdo zastřelí. Jsou věci, u kterých jsi třeba říkal nebo váhal, jestli je tam dát nebo nedat? Hele, já musím říct, že táta ten černý humor praktikoval celoživotně. Jo. A to tam je i z toho, i z toho vidět. Jo. Několikrát se tam zopakuje jeho filozofické uvažování o tom, jaký to bude, až bude starý, jaký to bude, až, jo, to se tam pořád opakuje. A ano, i ta slova o tom, že si bude muset počkat, až někoho zastřelí, který samozřejmě dneska tě můžou zamrazit, ale já jsem to tam dal schválně, protože si myslím, že už je to dneska něco, čemu se vlastně můžeš zasmát. Jo. Je to prostě to, že on na jednu stranu byl strašně měkej a vlídnej a hodnej chlap a na druhou stranu měl v sobě opravdovýho tvrdáka, který jako i to, že se rozhodl to ukončit tím stylem, jakým to udělal, tak to dokáže málo kdo. Jo. A ten for, který tam proběhne o tomhle tom, jakoby, ano, na něco možná ukazuje. Ukazuje na to, že prostě když přijde do tujího, tak lze použít i takové prostředky, aby jsme to ukončili. Ten dokument se jmenuje Šťastná léta. Tak jsem se úplně odboural, hele, prostě jsem se do toho zamotal a jako... Tuhle reakci střihneme? Ne, hele, nemusíš nic střihat, já se za to nestydím, prostě je to, víš, je to napřed, no. To prostě od toho neodmontuješ, od toho mýho života ani tátova, že prostě se zabil, no, že prostě se to rozhodl ukončit takovýmhle způsobem. Je to smutný, ale vlastně v tom kontextu těch 80. let, kdy vlastně všechno bylo v uvozovkách růžový, že táta měl kompletní rodinu, nikdo nebyl ještě nemocný, byla nějaká pohoda, tak vlastně to je absurdní představa, že by se někdo střílel nebo že by se děly takovéhle tragédie. No, on se ten dokument jmenuje Šťastná léta právě protože rámuje tu dobu, kterou ty považuješ za šťastnou, nebo která asi doopravdy pro něj byla nejšťastnější. Léta s tebou, s tvojí sestrou, s tvojí maminkou. A ten dokument v zásadě končí víceméně smrtí tvojí maminky, nebo krátce poté.
nestálo by přece jenom za to zmapovat ten tátův život i za tenhle ten milník? Nebo tam už pro tebe není nic pěkného, na co vzpomínat? Určitě je. Já bych neřekl, že to bylo šťastná léta a potom nešťastná léta. Jo? To není tak. Já jsem dokonce mám i jednu verzi ze střižny, která je moc hezká a vlastně je o tom, o muzikálové tvorbě táty. Mm. Ale bohužel tuhletu část, nebo bohužel prostě tuhletu část jsem se rozhodl tam nedat. Hlavně asi z toho důvodu, že vůbec ten koncept šťastná léta a to, že se bavíme opravdu o těch bezstarostných letech u uvozovkách, kdy fakt, který byl plný kreativity, psaní, přátelství, návštěv, cest do zahraničí, úspěchu v zahraničí, tak potom přišly ty komplikované léta a vlastně, jak jsem začal s tím, že chci ukázat svým dětem, jaký byl táta člověk, tak tam v těch komplikovaných letech už prostě najednou, když jsem viděl tu jeho tvář už v těch pozdějších záznamech, tak najednou vidíš ty vrásky, víš? To ty prostě, starosti. To vidíš, vidíš i tady na té fotce, kterou máš, která je krásná, ale už vidíš, že na tom čele prostě je ta rýha. A já už vlastně jsem si řekl, že to už vlastně nechci dát do toho filmu, že je to něco, co dám třeba jako bonus na DVDčko, že myslím si, že tam jsou bezvadné věci, mluví tam Dan Honzík, Egon Kulhánek, o Dan Hulka, o Drákulovi, jsou tam perfektní záběry z toho, jak se připravoval a tak dále. Je to fakt zajímavý a myslím si, že pro takový ty skalní fanoušky, který zajímá, je to zákulisí toho vzniku muzikálu, tak se na to rádi podívej. Ale už je to něco, kde to pro mě to nepasuje do těch šťastných let, do toho obrazu toho táty, kterýho já jsem zažil jako kluk. Tvoje manželka je taky filmová režisérka. Snažila se ti do toho nějak hovořit, nebo má i ona v tom nějaký otisk v tom dokumentu? Prosím tě, ona mi samozřejmě, Lucia, pomáhala tak svými názory a i xkrát mě pomohla během toho procesu, protože já samozřejmě, nebo ne samozřejmě, ale prostě já mám body, kdy jsem absolutně nerozhodný a prostě potřebuju názor a koho jiného se zeptat než Lucie, která prostě je geniální, no tak já to můžu říkat, je to moje žena je geniální, fantastická a určitě jí mám za mnoho co děkovat při vzniku toho dokumentu. Ona je tam podepsaná jako producentka, protože my spolu produkujeme naše věci, jako náš minulý film Pirko, anebo teď máme roztočený komedii, jsem Mstitel, jsme teď přesně v polovině scénáře, náš hlavní hrdina teď je v kómě a pokračujeme na jaře teda, až se náš hlavní hrdina probudí. Takže my spolu pracujeme, no, ano, pomohla mi. Dostat film do kina je jedna věc, ale jaký plány s tím filmem máš dál? Jsou to festivaly, říkáš, že koproducentem tam je Česká televize, takže ten film asi zamíří, předpokládám, i potom na obrazovky televizní? Určitě. Později budou si to všichni moc shlídnout v pohodlí domova. Ty, co nebudou chtít jít utíkat do kina, tak si to budou moc pustit. Přiznám se, že nevím, kdy přesně bude ten, určitě to nějakou dobu bude trvat. Takže kdo chce vidět to hned, tak musí do kina. A já potom ještě komunikuju s několika producenty v Německu a uvažuji o tom, že bych udělal ještě německou verzi. Jo, protože samozřejmě pro ten německý trh je trošku zajímá malinko jiné věci z toho tátova života, takže možná bychom víc rozšířili tu část o té tvorbě táty v Německu. Protože mně se tam něco podařilo dát do toho dokumentu našeho, ale zase nechtěl jsem, aby měl 2,5 hodiny, tak jsem někde musel jakoby šetřit tím časem, takže je mi třeba trošku jako v uvozovkách líto, že se mi nepodařilo tam dát víc třeba o projektu s Budem Spencerem, který táta dělal pro Němce. Že to vůbec třeba neznám tady ten... No jo, on dělal, Big Man se to jmenoval, a tak jako tam film? Dělal hudbu, no, a
nebo Kainer Weintmir Nach, taky německý projekt, který táta dělal. Ale to už opravdu, myslím si, že nejhorší hřích, který jakoby autor může udělat, je nudit diváka, což samozřejmě znamená, že když překročíš nějaký čas daný pro to kino, tak už potom to je prostě moc. Nemůžeš do jednoho filmu prostě nadat všechno, tak já jsem si musel udělat nějaký mantinely a říct si, ukážeme toho tolik a tolik, ale... Je pravda, že ten film má velice příjemnou stopáž, myslím hodinu a půl, něco okolo toho, a jsou tam opravdu krásný záběry. Mně se líbily ty záběry z těch třeba domácích večírků, který nikdy neměl asi nikdo šanci vidět, kde byla i Helena Vondráčková, nějaký černobílý homidol s tátou Abysu. No tak jo. Tak já jsem to sledoval jako z té vejšky, ty večírky samozřejmě byly perfektní, no. To je. No tak jo, budeme doufat, že do kina se přijde podívat co nejvíc diváků. Já přeju tomu filmu, aby měl úspěch. Děkuju, Petře. To nejzajímavější z rozhovoru s Petrem Svobodou najdete i v tištěném deníku Blesk a na webu blesk.cz. Těším se na shledanou.